Na pódiu bylo, keď som měl 17 roku, to bylo v roku 1970, bylo to v Břeclavě v Kulturáku a kapela, s kterou jsem zpíval, se jmenovala Great Music Factory, velká továrna na hudbu. To byl moje první výstup. Ty vole, to jsme zaskočil, ale mám dojem, že to byli Deep Purple Black Knight. Keď vám došiel ten mladý do tej kapely včiho pred 4 rokama? No to nám došiel taký mamlas. Ja som myslel, že teda nová krev do kapele, nejaký Dominik Veselý. Ja som myslel, že teda nová krev do kapele, že ak toto všetko pozdvihne, má najhorší pamäť, ale to by nebylo tak až tak strašné. Najhoršie je na tém to, že nám totálne pokazil viekový prúmier. Dva už sme tady dôchodci v tejto kapele, jeden sa pomáli na to chystá a tento soplivec nám to všetko pokazil. Dal sa o ňom rozširovať, nebudu. Ktoré v tejto kapeli, lebo ne, najhorší bylo nejakém 86. 7. roku, to už neviem, starú Bell. 89.
měli jsme kapelu Pokusy, to byla třetí nejlepší amatérská kapela na Slovensku. A jeli jsme hrát do Kopča na Hody a šofér byl nacenganý a vyletěli jsme ze zatáčky a byl jsem trošku pošramotěný. Stálo mě to půl roka marodění a kapela se potom rozpadla. To bylo nejtěžší. Proč nemáte v kapeli zpěvačku, alebo proč nemáme my v kapeli zpěvačku? No, já mám 65 roků, hodně si pamatuju, já mám ženy velmi rád, celý život mám velmi rád ženy, ale v kapele bych zpěvačku nechcel, nebo kdyby ho někdo chcel v kapele, tak já bych z té kapele odešel, protože ženská do kapele to je začátek konca kapele. I see a woman in the night. When I bend your head.